Co je to maska, co je to strategie hodného kluka? To je způsob chování, který jsme si vybudovali převážně v dětství. A je to způsob, který když používáme, tak nám zabezpečuje přijetí, zabezpečuje nám nějakým způsobem oblíbenost a v konečném důsledku nám zajišťuje přežití. Ale to, co nám nezajišťuje, to je spokojený život, naplněný život. Je to něco, kdy my sami sebe ohýbáme, sami sebe vytvoříme, sami sebe potlačujeme na úkor ostatních v domnění, že za to dostaneme jejich lásku, jejich přijetí. A obvykle se tak nestane. Je to chování, který způsobuje v dlouhodobém horizontu nekvalitu života.